Eu vi o Dio lá, cara. Não, é, espera. Não vou conseguir. Não me engano, pegou lá. Sahara se fazia lá, tá? Там да все проект в клавиту прыгни. О, вот то. Парам сыру. Ты все не тлемерил. Я сам ты когда его точил. Ничего. Не так это пыльнейший. Вообще. Да я погоди на я. Tam krásně najede, že to... Ale se tam najedu, že jo, jak... Jak s kterým autem to je, že jo, s MPčkama se vyjíždí přímo, že jo, takže no to je... Ne, to je s těma desečkama, to vůbec mají. To je nahoru, jo. Aaaaaaa, to je dobře. Jsem to neobrazně nahoře. Tak jako nahoru ty vole, asi tam je celý do toho boxu do píči, to nemůže tady normálně. Jak to je? Jedu do boxu, teď jedu do boxu, že jo, normálně. Doprava nahoru. Je to doprava, je to jedna, doprava velká, mírně doleva a doprava jsem v boxe. Ne, no ale je to pravá, přímá pravá, krátká, ale ostrá pravá. Ta levá tam je. Mám je dolova, jasný, tak jo, dobrý. Tam je to hodně na hraně, no. Tady jsou uzvaninou. No tady je to, no ono to je vohubu, protože ona jak je pravotočila, jako by tam mírně, jo. Tam krásně to může slyšet. To je něco slyšen. Jo. Jo, jo. Tak volám tež.
sere. Hej, do prdele! Tady jsem dostal pěkně na prdele, jako pánu. Co to bude za pět, no jasný.
Thank you.
A já dostal 10 vteřin, jo. Jestli ukazuje modrou vlajku, ale nikde nikdo za to.
Pozornosti. No, a mám tady vzhledy 49 litrů. Thank you.
Tady asi propoučovala tam na pit stopu, já chci jet 3, tyjo. Teď už nemůžu jet 2 jenom. Místo jednoho jedu 2.
že? Espera, vale, vale, sí. ¡Ey, baja, baja, baja! ¡Chiquero! Vale, es un montón. No jasný, to byl paráda teba. Okolo. Já tam mám okolo. A brzda ještě pustíme, jo? Teď. To já dostal 5 vteřin kvůli tomu do prkvančit. A jasný, já budu ho mít zase. Na tohle vymrdat, ty vole, do píči, vole.
turn it on a bit. Let's push a little harder. Ještě ještě někdo? Thank you.
No jde, kvěčko to máš, kuro. No, já jsem byl ztračen, ze startu hnedka do toho kopce, ne, tak jsem to vyšvihl doleva. A jak jsem se vracel na trať, hnedka jako já jsem, že jo, co nejvíc kolmu doprava, ale stejně mi to dalo diskvalifikaci. Jsem ztratil tam, jak se měl, nezískal, pičo. A dá mi to volej.